Tak dobrý den. Jsem rád, že jste přišli. Já vám řeknu takovou spletitou cestu našeho projektu, který nás dovedl takřka k bankrotu, což možná někteří víte. Já jsem to i psal do té anotace, který k tomuhle panelu, je to From Development Hell to Marketing Hole. A vlastně myslím, že nejvíc lidí vždycky zajímá vlastně, jak se jako do té nejhlubší části, jako jak tam jde spadnout. A potom, jestli od tam někdy taky vede cesta ven, tak já vám zkusím říct tu cestu dolů a tu cestu nahoru zatím ještě vám říct nemůžu, protože ji neznám, ale nějak postupně se tam škrábeme, takže doufám, že aspoň naznačím jako nějakou naději na konci, aby tam byla. Já vám asi jako první část bych chtěl věnovat tomu a té samotné hře, protože je důležitý pochopit vlastně, co jsme udělali nebo co jsme chtěli udělat s tou hrou samotnou a potom se od té hry dostanu právě k té části, jakoby která měla pro nás tu nepříjemnou fázi, kdy jsme s tím vylezli na crowdfunding, což je naše standardní proces, naše standardní business model, kdy my veškeré hry, které jsme zatím dělali, tak jsme je dělali vždycky via crowdfunding. Kromě her samozřejmě, kromě Kingdom Come, předtím jsme dělali hry Space Race, máme vlastně dvě verze, jednu deskovou, jednu karetní a mezi tím bylo jedno rozšíření, Project L, který je jedním z projektů, který je v normálním retailu a můžu o něm s jistotou říct, že momentálně je ten, který nás udržel jako vlastně v biznesu a to, že jsme to nepoložili, je jeho zásluha, protože ten projekt se prodává celosvětově. Prodali jsme licenci Asmodee, což je největší distributor vlastně světový. A díky tomu na to studio jsme nemuseli úplně jakoby položit. A nicméně na začátku jsme měli trošku jako jinou ambici tady s tímto projektem a Kingdom Come byl projekt, který od začátku v nás vzbuzoval velké naděje, že uděláme zase něco nového, což je náš takový jako přístup, že zásadně neděláme nic, co už jsme dělali. Aby jsme si to vždycky zkomplikovali a trošku stížili. A tudíž jsme se rozhodli, že uděláme hru narrativní, že ji postavíme na spoustě nových mechanik, které jsou neokoukané. Do hry dostaneme některé věci, o kterých budu za chvíli mluvit. A v podstatě jsme se přiblížili těm digitálním hrám, přestože nejsme developeři digitálních her. A tak si myslím, že jsme udělali takový půlkrok směrem do toho digitálu. A tam si myslím, že jsme vlastně... A to pro nás bylo to nejtěžší, ta aplikace samozřejmě, která řídí celou tu hru. A tak byl ta achillova pata vlastně jakoby toho projektu, protože to je nesmírně náročné, nákladné, časově nevyspytatelné a tak dále. K tomu se ještě dostanu. My jsme chtěli přenést jakoby do deskové hry daleko víc jakoby té immersive experience, které mám teda český název, ještě jsem na začátku neřekl, se omlouvám, budu tam mít asi spoustu anglických názvů, protože to prostě česky, jako mě to nějak už nejde přes pisk. My jsme chtěli tu immersive experience dostat do deskové hry. Chtěli jsme, když jsme si řekli, hele, uděláme narrativní hru, tak jsme vlastně chtěli to, co je u těch digitálních her u standard. Kdy se ten hráč opravdu jakoby dostane do toho světa a je jim, jako, je jim pohlcený. Problém je, že Kingdom Come a spoustu dalších digitálních her jsou single player hry, než to desková hra je prostě společenská jako událost. A to si myslím, že je vlastně jako jedna z těch úplně jako hlavních, jeden z těch hlavních problémů, který tam jsou. Je to víc hráčů, kteří sedí u jednoho stolu, potřebují spolu komunikovat. Nemůže na ně mluvit prostě celou dobu nějaké audio. Vlastně se nedostávají úplně jakoby dovnitř té hry tím stejným způsobem, pokud třeba samozřejmě dá argumentovat tím, že je spousta roleplayingových her, které pohltí jakoby celou tu skupinu. Ale obecně lze říct, že na digitální hry samozřejmě jakoby tu immersive experience mají mnohem větší než deskové hry. Chtěli jsme tam dostat cinematic feeling. Chtěli jsme, aby tam bylo skutečně silný storytelling, který jako ty lidi budou ochotní poslouchat. Chtěli jsme, aby tam bylo audio, které vlastně nakonec bylo, dotáhli jsme až do té míry, že se nám podařilo udělat v podstatě adaptivní sound design v deskové hře. Chtěli jsme, aby ty NPCčka reagovaly vlastně na ty hráče. Chtěli jsme, aby veškeré rozhodnutí, které ti hráči dělají, tak aby měli reálný dopad jakoby do toho světa, aby ten svět se potom jako následně choval podle toho, co ti hráči v té hře udělali.
Což bohužel znamenalo, že jsme potřebovali do deskové hry integrovat aplikaci. A toto rozhodnutí vlastně vedlo potom k tomu, že sice se nám podařilo to celé dohromady poskládat, nicméně samozřejmě ta aplikace na té straně vývoje dělala velké problémy, protože v podstatě, jako přestože aplikace v deskových hrách už jsou dneska, neříkám standardem, ale samozřejmě spoustu deskových her, kde jsou aplikace, které nějak fungují, tak po veškerých možných testech a i jako nějaké hráčské zkušenosti, kterou jsme si prošli s těma aplikacemi, tak nelze říct, že by ty aplikace jakoby u té hry byly jako bezproblémové. Jako já chápu úplně to, co nám vlastně potom i do značné míry lámalo vás, že ta deskoherní komunita je opravdu proti aplikaci, protože říká, jakmile je tam aplikace, proč bych měl mít aplikaci u deskové hry, tak to si půjdu radši zahrát digitální hru. Proč bych tam měl mít nějaký digitální element, když hraju deskovou hru a chci si odpočinout od celého digitálního světa, chci být jako se svýma kamarádama u jednoho stolu a nechci tam žádnou digitální vrstvu. A tady ten hlas je v té komunitě poměrně silný. Bohužel to, co my jsme chtěli udělat v té deskové hře, bylo trochu nemyslitelné udělat bez aplikace. My jsme ten výpočetní výkon potřebovali, my jsme potřebovali, aby něco tu hru jakoby zezadu řídilo. A proto jsme se rozhodli, že to prostě zkusíme a půjdeme jakoby cestou té apky. Problém je samozřejmě, že u deskové hry nechcete čumět do aplikace. A to je právě to, co spousta těch lidí v té deskoherní komunitě vlastně říká a proč kritizuje ty aplikace, protože člověk se do ní pořád jakoby nějakým způsobem jakoby otáčí. My jsme chtěli tu apku a to byl náš cíl vlastně od začátku a myslím si, že i podle těch recenzí, které jsme potom jakoby před kampaní vlastně měli, tak se nám podařilo udělat tu aplikaci jinak, než ty aplikace do té doby, než fungují jako ve většině těch her. Kdy my jsme tu aplikaci z té hry v podstatě jako odstranili tak, aby byla co nejneviditelnější. Zůstal skutečně jenom jeden hráč, který tu aplikaci musel ovládat, protože samozřejmě jako úplně samo se to ovládat nemůže, nebo zatím teda. Samozřejmě nějaký speech recognition a nějaký jako další budoucnost tady tohle umožní asi pravděpodobně integrovat aplikaci do deskových her, aniž by do ní opravdu někdo musel šahat, ale myslím si, že to je ještě relativně daleko. Nicméně náš cíl byl, aby byla pro ty hráče jako co nejvíc neviditelná, aby do ní nemuseli koukat. A tudíž jsme ji vlastně postavili na několika základních keystonech, který potom v tu aplikaci přenesli vlastně váhu jenom na toho jednoho hráče, což většinou i po nějakých testech jsme zjistili, že vždycky se najde jeden hráč, který chce mít tu aplikaci a chce do ní koukat. Takže zase je dobrý, že tam je nějaký v podstatě PJ, který je takovou, nebo spíš prodloužená ruka PJ. To, jakým způsobem jsme omezovali vlastně tu přítomnost té apky v té hře, my jsme chtěli, aby to v podstatě právě bylo co nejvíc audio, aby jsme byli schopni k těm hráčům mluvit co nejvíc tím způsobem, že oni to budou poslouchat a potom budou hrát. Skončilo to na té úrovni, že vlastně se ta hra rozdělila do takových vlastně krátkých, jako anglicky radio play, rádiových her, kdy jsou to skutečně nějaké jako ucelené bloky vyprávění, které mají následně zatím přijdou nějaké instrukce, které ten hráč má dělat. Ty instrukce nejsou namluvené, ty instrukce fungovaly tak, že vlastně byly na screenu, který si ten hráč přečetl a na základě nich udělal nějaký upkeep jakoby na tom boardu, relativně jednoduchý. A hledali jsme strašně dlouhou dobu vlastně nějakou rovnováhu mezi tím, aby ta aplikace vyprávěla a potom byla ta část, kdy ty hráči můžou jako hrát nebo teda dělat upkeep a potom hrát a rozhodovat se vlastně a dělat nějaká rozhodnutí uprostřed té hry. Což si myslím, že se nám tam povedlo udělat a tam nás to stalo teda úplně enormní množství času vlastně najít tady tu rovnováhu, protože nám do toho vstupovalo spousta dalších věcí. Ta aplikace funguje tak, že jsou to v podstatě, my jsme tomu říkali event chainy, které se chovají, oni se skládají z různých modulů, oni na sebe různě navazují podle toho, co ti hráči dělali. Část je vyprávění, část je ten sound design, který do toho vstupuje, a část toho je i třeba chování NPCček, který se na to automaticky napojí, to vypadá to, jako by to byl vlastně jakoby jeden ucelený, nějaká událost, která se stane v té hře. Nicméně celý ten event chain byl složený z různých částí, které se na sebe napojovaly právě podle toho, jakým způsobem ten hráč předtím buď co udělal v té hře v tu danou chvíli, nebo co se stalo předtím, jestli ty NPCčka se chovají prostě vůči tomu hráči na základě toho, co se stalo, kde jsou, jestli se pohybují a tak dál. Tak to všechno bylo vlastně skladbou nějaký modulární systém, který
který vypadal potom pro toho hráče, jakože se dostane jakoby jednou událostí mezi těma jeho rozhodnutíma, který on dělá. Pro nás bylo hrozně důležitý, aby jsme tu aplikaci dali co nejdál od těch hráčů, protože v tu chvíli, kdy to jí byli schopni poslouchat, tak ti hráči v tu chvíli opravdu jakoby začali vlastně jakoby tu hru hrát, že se oni začali bavit do té doby, dokud koukali do té aplikace, tak se to vždycky přečetli nebo poslechli a přečetli zároveň, což samozřejmě velká část byla taky, pokud děláte narrativní hru, tak asi víte, že pokud nerozumíte dokonale jazyku, tak bez čtení a jenom jako poslechově, to může být dost náročné, což bylo vidět, že ti, kteří měli jako dobrou angličtinu a byli schopni jakoby to uposlouchat bez problému, tak ti byli schopni se od té aplikace odpojit relativně rychle. To, co my jsme chtěli přenést vlastně kromě teda toho té immersive experience jakoby z toho digitálního světa do té deskové hry, tak jsme samozřejmě taky chtěli přenést maximum z digitální předlohy Kingdom Come. Jedna z věcí, která je společná jakoby pro ten deskoherní i pro ten digitální svět, je samozřejmě character building, který má samozřejmě úplně jiné parametry jako v obou těch světech. Nicméně právě ten systém v Kingdom Come You Are What You Do jsme se snažili do té deskové hry aplikovat velmi podobně. To znamená, hráči víceméně podle toho, co dělali, tak byli oceňovaní nějakýma, jsme říkali, perk pointy, které opravdu dostávali ne na základě toho, nebyly to experience pointy, který jako znáte vlastně ve většině deskovek, kde character building, ať už uděláte cokoliv, dostanete nějaký abstraktní bod, který můžete následně jako vyměnit vlastně za nějaký upgrade nebo za nějaký právě za ten building toho charakteru. Ale bylo to skutečně tak, že jste dostávali pouze věci, které se týkaly jakoby toho, co jste udělali. Když jste prostě chodili a neustále s někým mluvili, tak prostě se vám jako samozřejmě zlepšovala vaše charisma a schopnost mluvit. A my jsme ten perk systém, vlastně, který tam byl, tak byl postavený na velmi podobným jakoby perk systému, jako mělo Kingdom Come. Akorát byl integrovaný vlastně tím způsobem, že ti hráči podle toho, jaká rozhodnutí jak by v tom dělali, tak získávali tady tyhle ty perk pointy, které se potom v podstatě řadili do nějakého systému, ze kterého se ten člověk mohl zlepšovat. Ale nemohl si vybrat tu cestu, jako když pořád mluvil, tak si potom nemohl vzít ty perk pointy a uplatnit je na to, že by byl skvělý rytíř, který umí perfektně jako ovládat obouruční meč. Tak tady ten směr vlastně jako by nešel a byly to nějaké konkrétní směry, které se dali rozvíjet a o kterých rozhodoval ten hráč. Zároveň jsme tam měli ještě, nebo máme ještě mini kostkovou hru, která taktéž jako ty kostky vlastně odpovídaly tady těmhle s tím jako základním směrům těch perk pointů nebo toho character buildingu, kdy ten hráč potom získával nějaké kostky, se kterými mohl pracovat v rámci těch svých akcí, ať už to bylo boje, nebo právě ta alchymie, čtení. Vlastně respektovali jsme hodně celý ten systém, který byl v Kingdom Come. To, co jsme si nemohli vzít z té digitální hry ani žádným způsobem jako se k tomu dostat jinak, než vymyslet jiný způsob nebo svůj vlastní způsob, jak ovládat právě NPCčka. My jsme do té hry integrovali něco, čemu jsme říkali podezřelost, suspicion, který fungovalo jako pro ty NPCčka v podstatě jako nějaký systém, který je ovlivňoval. To znamená, když jste dělali pokud jste zabili nějaký jiný NPCčko, tak se v podstatě ukládaly tady tyhle informace a ty NPCčka na to byly schopni nějakým způsobem reagovat. Tady tenhle ten systém jsme dotáhli na nějakou úroveň, která byla ještě relativně, bych řekl, na počátku. Bohužel na základě toho, že tu hru jsme nemohli úplně dodělat do konce, tak jsme tady ten systém nemohli dál rozvíjet, ale v podstatě jsme ho postavili na tom stejném, co má i Kingdom Come, znamená behaviorálních stromech, na nějakým u nás teda samozřejmě daleko jednodušším, jakoby než je to v tom digitálním prostředí, kdy ty NPCčka potom právě na základě svých vlastností, kterými jsme mohli jakoby napsat, se mohli rozhodovat, jakoby, co budou dělat podle toho, jestli je to prostě ustrašené NPC a zabili mu kamaráda, tak prostě tam nepůjde, protože se bojí, že tam dostane taky přes zubu, tak tam nepůjde, ale vlastně jako ten tímto jednoduchým systémem jsme byli schopni těm NPCčkům dát nějaký charakter, podle kterého oni byli schopni jednat a ta podezřelost byl právě jakoby systém, který zatím stál, kterým dodával ty informace jakoby o tom, co se v té hře děje.
v rámci té hry jsme chtěli tam dotáhnout to i na tu úroveň, aby to nemělo jako jenom jednu cestu, přestože velká část toho příběhu, my jsme si samozřejmě nemohli dovolit dělat open world systém, kdyby jsme měli nekonečné množství cest, protože bychom to v životě neupsali a zároveň jsme věděli, že by to zahrálo následně asi tak zhruba 5% lidí a my bychom tomu věnovali obrovské množství času, což ekonomicky nedávalo úplně smysl, ani časově. Nicméně i tak tu hru jsme koncipovali vždycky, takže bylo možné jí projít několika různými způsoby právě na základě toho, jak se ty lidi rozhodli, zda to chtějí projít způsobem, že to prostě vymlátí, anebo způsobem, kdy se tam prostě prosníkujou a případně budou vyjednávat, získávat informace a tak k tomu konci se taky dostanou. Což v normálních, jako v podstatě pracovali s nějakýma uzlovými bodama, což v digitálních hrách asi taky není jako taky nic úplně objevného. Nicméně v těch deskových hrách je tady ten systém, jako se v něm dá poměrně dost rychle uvařit, aniž by ty lidé měli z toho nějaký jako finální vlastně benefit. To vymysleli jsme si vlastně ještě kategorii Social Immersive Experience, protože nám chyběl nějaký pojem pro to, kdy ty lidi zároveň vlastně tráví ten čas spolu u toho stolu a hrajou spolu, baví se o tom, jakým způsobem se rozhodnou, co budou dělat, ale zároveň je tam ta immersive experience a to jsme se vlastně snažili taky jako celou dobu najít. A ta aplikace je samozřejmě tím, jakým způsobem mluvila, jak byla koncipovaná, kdy všechny postavy byly namluvené, což v deskových hrách tak ještě vlastně v podstatě nikdo jako nedělal tímhletím způsobem, které ekonomicky bohužel, když tahle ta část zrovna ekonomicky tak náročná není, tak je náročná jakoby na tu přípravu, kdy všechny postavy mluví, není tam pouze vypravěč, ale v podstatě všechny NPCčka, všechny postavy, které ti hráči potají, tak jsme měli vlastně voiceoverovaný. Tohle to jsme skládali nějakých 2,5 roku, aby jsme přišli na to, jak to má fungovat toho stolu. Největší překážka, se kterou jsme se jako prali v podstatě valnou většinu toho času, bylo právě ta herní zkušenost, protože na začátku, když jsme to dělali a dostali jsme do toho tu aplikaci, tak jsme vůbec netušili, jak udělat adaptivní sound design třeba jako v rámci té hry. Adaptivní sound design byl zároveň bylo něco, co té hře dávalo jako obrovský koule, který to bylo fakt najednou úplně jakoby jiná hra. U naprosté většiny deskových her, kde je hudba, tak ta hudba samozřejmě je normální smyčka, která hraje jako 10 minut a za chvilku ji slyšíte znovu a začne vás úplně iritovat, takže to vypnete. A my jsme chtěli najít způsob, kterým právě ti hráči nebudou tady tímhletím úplně otravovaní. A zároveň a nebudou chtít teda tu hru vypnout a zároveň to bude tvořit tu atmosféru, takže si toho nebudou úplně všímat. Nakonec nám z toho samozřejmě vypadla jako jedna úplně zásadní věc, kterou jsme zjistili až ke konci toho, co jsme se tam jako s tím natrápili. A to bylo to, že vlastně nejdůležitější část bylo ve finále ticho. A protože samozřejmě u té hry, pokud hraje pořád jakoby ta hudba, tak ta hudba za chvilku začne být otravná. A zase na druhou stranu, ono to bylo ticho, ale takový ticho, dalo by se říct, úplně environmentální ticho, kdy skutečně to prostředí, ve kterém ti hráči byli, a tam vlastně jsme byli schopni pracovat i s těma informacemi, které ti hráči jakoby udělali. Tak jenom to prostředí bylo právě jako vždycky v těch částech, kde oni se rozhodují, tak tam bylo ticho, tam bylo prostředí typu klidně i les, nebo ptáci, cokoliv, vesnice, ruch vlastně té vesnice, pokud ta vesnice byla přepadená žoldákama, byly v pozadí prostě hlasy těch žoldáků. A ta se vždycky projevila ve fázi, kdy ty lidi se spolu potřebovali komunikovat. A ve chvíli, kdy vlezli vlastně do jakéhokoliv toho event chainu, to znamená rozhodli se, že budou něco dělat, tak v tu chvíli zase ta hra, ta hudba se vztáhla jakoby konkrétně k tomu, co budou dělat a případně se ještě nějakým způsobem modifikovala podle toho, co se stalo v té hře předtím, kdy jsme věděli, že tam některé postavy třeba už nejsou, nebo se stala nějaká jiná událost.
Ale právě tady tenhle ten jako úplně naprosto banální jako přístup k tomu, že jenom to jako ta chvilka, kdy nehraje žádná hudba a je tam v podstatě nějaké ticho, změnilo úplně celou tu atmosféru toho té hry, kdy najednou ty lidi to neotravovalo. Při všech těch testech to bylo vidět, že ta hra, zhruba ten gameplay toho prvního dobrodružství, který jsme udělali, tak to první dobrodružství mělo většinou herní čas kolem 3 až 4 hodin. A samozřejmě jako 3 až 4 hodiny hudby a jsou poslechové jako náročný, jako je to, prostě nechcete 4 hodiny poslouchat jakoby hudbu, která nějakým způsobem sice se vyvíjí a modulárně nějak mění, ale na druhou stranu a začne být časem prostě vždycky invazivní do té hry. Další věc, kterou jsme samozřejmě dlouhodobě jako bojovali a která nebyla úplně jednoduchá, byl ten systém té umělé inteligence nebo těch behaviorálních stromů, který stály za těma NPCčkama, aby byli schopni jednat. Hledali jsme způsoby, jak v podstatě ty postavy rozhýbat, aniž by se staly jenom nějakým jako abstraktním bodem, který se pohybuje po mapě a vždycky někam dorazí a vlastně zareaguje, ale aby skutečně vypadaly, jakože tam jdou za nějakým účelem. A i podle toho se chovali. Na ně se nám právě podařilo navázat i to audio, kdy oni, když přišli, tak skutečně bylo možné navázat na ně audio takové, které odpovídalo té dané situaci. To znamená, pokud se předtím stalo, že tam někdo něco ukradl, vylomil dveře, a nevím, něco rozbil, a tak za ním prostě přišel ten guard, který tam který v podstatě dostal v tom backendu nějakou informaci o tom, že se tam něco stalo. Pokud byl v nějakém okruhu, ve kterém by to bylo možné, aby to slyšel, aby to vypadalo realisticky, tak tam prostě mohl přijít a vysloveně toho hráče nějakým způsobem adresně oslovit a říct mu jako hej, co tady děláš, proč to rozbil. My jsme schopni vlastně dojít až tady do téhleté fáze, kdy ty NPCčka skutečně mluvili o tom, co se před chvílí v té hře stalo. Což jsme byli teprve na počátku jakoby toho vlastně to formování těch biovrálních stromů, takže zatím jakoby ty gardi jako byli relativně jako hloupí. Ale jenom to, co jako byli schopni v tu chvíli vlastně teďka v této fázi, co jsou schopni zvládnout, tak ukazuje, že pokud bychom dopsali ty stromy jako na nějakou úroveň, tak se vlastně dostaneme jako mnohem dál. No, nicméně, tady jsme se dostali vlastně nakonec té první etapy, kdy jsme udělali první dobrodružství, které jsme dotáhli do recenzenské kopie, kterou jsme potřebovali pro to, abychom byli schopni vlastně ukázat světu, že ta hra jako funguje, existuje, aplikace, že funguje, že to skutečně má ty parametry, o kterých mluvíme, že tam je adaptivní sound design, že to je prostě voiceoverovaný, že tam je zatím, že jsou tam NPCčka, které jsou schopní se chovat podle toho, co se ve hře děje, že hra si pamatuje věci, ale to samozřejmě nejde žádným jiným způsobem, než tím, že to dotáhnete k těm recenzentům, kteří vám prostě udělají recenze a řeknou o tom, jestli to funguje nebo ne, protože v rámci jakýkoliv crowdfundingového projektu v podstatě pracujete s nějakým očekáváním jakoby těch lidí, jak to dopadne a oni vám mají dát peníze a vy vlastně jako nemáte, oni vám dají peníze a už je taky nikdy nemusí dostat zpátky. Takže potřebují nějakou záruku jakoby toho, že to, co jim slibujete, z té hře skutečně a jediným v podstatě funkčním způsobem, jak se to můžou dozvědět, jsou právě recenzenti. Takže jsme to dostali k recenzentům. Dostali jsme to k recenzentům asi zhruba měsíc před kampaní na GameFoundu a v podstatě dostali jsme úplně neuvěřitelně pozitivní recenze na tu hru. Nebyla prakticky jediná, která by nám něco vytýkala. Naopak byly jako velmi, velmi pozitivní právě v tom, že ta aplikace funguje konečně tak, jak by si představovali, že bude aplikace u deskové hry fungovat, že tam nebude překážet, ale že bude tomu celému systému jako něco přidávat, což u většiny her, které jsme hráli, je opravdu jako to vám prostě sebere, téměř instantně vám to sebere jakoukoliv atmosféru, protože prostě musíte zapnout nějaký stroj, ten stroj nějak jako funguje, on taky přestane fungovat, ale hlavně jako do ní pořád zadáváte nějaký inputy, kterých my jsme tady měli vlastně relativní minimum. Náš tým nebyl úplně největší a tudíž jsme věnovali tomu developmentu vlastně většinu jako kapacit, které jsme měli. A když jsme se posunuli jako do té marketingové fázy, tak se nám stalo samozřejmě to, co je tradiční, a to, že když nemáte čas na marketing, tak my jsme nebyli schopni těm lidem sdělit veškeré ty featurey, které jsme do toho dostali. Tam se vlastně stala nejhorší věc, že my jsme měli příliš mnoho nových věcí v deskové hře, které nebyly úplně jak standard, které se standardně neobjevují. A my jsme je měli vysvětlit a už jsme nebyli schopni. Natočili jsme sérii videí o celém jako gameplay, udělali jsme kompletní
vlastně průchod tou hrou, aby ty lidi viděli, co jsme tam implementovali, snažili jsme se to vysvětlit, ale ten jako hate, který vlastně přišel v určité aplikaci, byl poměrně jako extrémní a to, co z dnešního pohledu, kdy samozřejmě zpětně se všechny věci říkají úplně skvěle, tak my jsme se nechali tou komunitou jako zatlačit trošku do rohu. A vlastně jsme neprezentovali tu hru, co je na ní vlastně nejpřínosnější, a to je ve finále ta aplikace, která to celé řídí, tak my jsme tu aplikaci začali schovávat jako v rámci toho marketingu trošku jako dozadu. Začali jsme říkat, jasně, je tam prostě adaptivní sound design, ale ten je tam díky aplikaci, ale to jsme vlastně říkali tak trošku bokem. Jsou tam NPCčka, které mají behaviorální stromy a chovají se podle toho, co hráči ve hře dělají, ale samozřejmě k tomu potřebujete tu aplikaci. Ale to jsme jako říkali tak jako bokem. Místo toho, abychom říkali, hele, je tam aplikace a na té aplikaci to stojí a ta aplikace je prostě skvělá. Je to první aplikace, která funguje tak, jak má a díky ní tam jsou všechny tady tyhle ty featurey. A tam si myslím, že vlastně jsme se zalekli jako té komunity, která je fakt jako hlasitá tady proti těm aplikacím, tak jsme vyskládali i tu argumentační jasně linii té kampaně a trošku hůř. A navíc jsme vlezli samozřejmě do období, který pro ten crowdfunding nebyl vůbec dobrý. Ten jako říjen byl v podstatě, nebo ten start toho podzimu byl pro crowdfunding těžký. Většina kampaní měla jako fakt úplně nejnižší v podstatě čísla za historii v podstatě nejenom jako crowdfundingu, ale obecně crowdfundingu. A ta obava jakoby z té zimy, která jako nastala, byla úplně demonstrovaná jako tím, že my jsme třeba očekávali velký počet lidí z Polska. A v Polsku po začátku kampaně prostě tam přišlo jako 6 lidí. Jako to bylo prostě úplně, ne, přišlo, beklo to 6 lidí. Přišlo tam poměrně dost lidí. Měli jsme poměrně solidní vlastně followers jakoby v rámci té kampaně. Bylo to nějakých 18 000 lidí, což my jsme potřebovali kolem 10 000 lidí v podstatě konvertovat na ty backery a to se prostě nedělo. Takže ve chvíli, kdy jsme pochopili, že to nefunguje, tak jsme se to snažili ještě první týden předělat. Snažili jsme se najít cestu k tomu, říct s těm lidem jiným způsobem, že ta aplikace je fakt jako ten základ té hry. Překopali jsme to celé, ale to už bylo pozdě. A vzhledem k tomu, že víme, jak funguje ten nárůst těch lidí, tak nám bylo relativně brzo jasné, že se nebudeme schopni že se za chvíli nebudeme schopni dostat do čísel, který by nám pomohli tu hru dodělat. A tudíž jsme se museli rozhodnout, jestli teda si vezmeme ty peníze s rizikem toho, že bychom to nemuseli dodělat, anebo jestli prostě tu kampaň stáhneme a půjdeme od toho pryč a přestaneme v podstatě těm lidem vrátíme ty peníze. Tohle rozhodnutí bylo poměrně dost těžké, protože to samozřejmě znamenalo utopit 2,5 roku práce a nějakých 400 000 euro, které v podstatě byly jako ten budget, který jsme za těch 2,5 roku do toho vložili. A v podstatě jsme oznámili bankrot studia v té době, kdy jsme řekli, že nejsme schopni pokračovat dál. A vlezli jsme do téhle poslední části, která se ukázala jako že musíme najít nějaký jiný způsob, jak tu hru dodělat s někým, že potřebujeme strategického partnera. Samozřejmě spousta lidí se nás ptalo, proč nejdeme za Warhorse, vzhledem k tomu, jak je to velká firma, takže to pro ně samozřejmě nějaký takovýhle projekt, ale tyhle ty budgety jsou v podstatě úplně zanedbatelná částka, což ale bohužel nejde, protože jak možná si víte, tak Warhorse je prostě dev team a nejsou už samostatné studio, jsou poměrně ve velké struktuře majitelské až po Embracer a tudíž nemůžou jen tak jako přijít a říct, že budou investovat jako do vývoje deskových her, takže tam jsme narazili. Zkoušeli jsme samozřejmě další cesty, hledali jsme je, hledáme stále, jakým způsobem to dodělat, ale v podstatě největší problém, který z dnešního pohledu u té hry vidím, je, že jsme se rozhodli udělat příliš ambiciozní hru jako po stránce právě těch nákladů na ten vývoj. Veškeré další dobrodružství, které my jsme udělali jedno to dobrodružství, to znamená, že nás v podstatě, pokud bychom vybrali ty peníze, tak nás čekalo dalších, dejme tomu, my jsme měli naplánovaných, už nevím, 12 dobrodružství, které byly v rámci toho, co jsme slibovali těm lidem. A
tím pádem jsme byli relativně na začátku vývoje toho kontentu. My jsme skutečně vytvořili nějakou, jako nějaký tool, nějaký systém, prostě, ve kterém ty věci fungují. Ověřili jsme ho tím jedním dobrodružstvím. Měli jsme aplikaci, která v žádném případě není produkční verze. Ta aplikace byla dělaná vysloveně jako nějaký polygon, na kterém jsme testovali, jak to funguje. Přestože byla relativně stabilní a jako, dá se to s tím jako bez problémů uhrát, tak samozřejmě neměla žádný user interface okolo, který by mohl, nevím, uložit tu hru jako a mít tam nějaký login prostě svůj vlastně a tak dál. Spousta věcí, které tam prostě dramaticky chyběly, které taky nejsou zrovna úplně nejlevnější. A tím pádem dál jsme řešili s tím, že by do toho vstoupil tady nějaký strategický partner, ale ukazuje se, že v rámci těch deskových her, ať jsme to počítali téměř s kýmkoliv, tak vlastně ten deskoherní svět jako není připravený na to, aby prostě investoval, že se mu to nevrátí. Jako. My jsme chtěli s tím pracovat dál, že to nemusí být nutně Kingdom Come. On ten celý systém vlastně jako není otázkou toho, jestli je to Kingdom Come. Do té aplikace v podstatě a do toho systému lze integrovat téměř jakoukoliv IP. Jde s tím pracovat jako se systémem, který, když to budete chtít jako Star Wars, tak je prostě potřeba samozřejmě vymyslet jako questy a veškeré prostě texty, všechny herní mechaniky jsou ale už nastaveny nějakým způsobem modelovatelný právě pro to, aby samozřejmě fungovaly jakoby pro ten svět, ze kterého to IP vychází. Ale už je to jako relativně jednoduše použitelný kamkoliv. A to jsme si mysleli, že zvládneme jako na tomhle tom, že zvládneme najít vstup jako toho strategického partnera. Bohužel se ukazuje, že pořád jakoby ty náklady vlastně na ten náklady na to jedno dobrodružství, vzhledem k tomu, kolik je tam jako voiceoverů, kolik je tam vlastně hudby, která se musí udělat, tak je příliš vysoké. A tudíž jestli někudy vede cesta, která nám přijde, že by byla ještě realizovatelná, tak je samozřejmě se snažit snížit ty náklady na nějaké minimum v tom vývoji těch jednotlivých dobrodružství. A tam vlastně naše cesta jako v tu chvíli končila. Když jsem otevřel, my teďka připravujeme kampaň na reprint naší předchozí hry, projektu L, která je v podstatě úplně jako jiný typ hry. Je to abstraktní tile matching hra. A když jsem otevřel teďka Kingdom Come zpátky, tak kromě teda samozřejmě takového pocitu, kdy jsem se vrátil od toho půl roku zpět, tak jsem si uvědomil, jak rychle jako člověk vypadne vlastně jakoby z toho přemýšlení o tom, kam ten projekt takový posouvat dál. Ale z na druhou stranu teďka vzhledem jako třeba k tomu, kam se hýbe jako umělá inteligence, by se jako dali hledat další cesty. Myslím si, že až se za nějakou dobu vrátíme k té hře, a já doufám, že se k ní vrátíme, tak si myslím, že zase budeme mít úplně jiné možnosti, které to budou schopné posunout nějakým způsobem dál. Jednu věc, kterou u toho projektu vznikla, která je trošku jako off topic, není přímo o té hře, je o tom procesu, jak se cítí ten game designer, nebo spíš ti, kteří to dělají, ti developeři, kteří za tím stojí. My jsme vždycky před každou kampaní mývali nějaký takový jako systém, jako hesla, které dost odpovídaly tomu, jak se celé studio cítí. Na začátku, úplně v prvních fázích Kickstarteru, jsme měli heslo zátopek, když nemůžeš, tak přidej, kdy už člověk fakt jako dře hubou jako v zemi, ale ví, že to jako jinak nejde. A u další kampaně to byl napalm, všechno hoří, ale nejde to uhasit. A potom přišel, a teď tyhle ty, pak se to kombinovalo, pak byl jako napalm se zátopkem chvilku. A vlastně každá ta crowdfundingová kampaně je v tomhle tom jako úplně nesmírně náročná, protože ona tam jako tlačí. Ale teď ten projekt to posunul ještě na úplně jako novou úroveň, kdy ten projekt začínal skokem z výšky, protože to jsme si řekli, že budeme dělat jako narrativní hru. A vymysleli jsme, skok z výšky je jenom první disciplína takového jako podnikatelského pětiboje, jak tomu říkáme. Skok z výšky byl, že jsme se rozhodli udělat jako zbytečně složitou hru. Z dnešního pohledu bych řekl, že kdybychom vzali hru, kterou máme na stole už hrozně dlouho, ale furt jsme ji nedodělali. Což je taková klasická jako 18-kartová hra, super jednoduchá, hrajete ji 3 minuty a potom ji hrajete jako 20krát dokola, ale pořád nějakým způsobem jako funguje něco jako Love Letter. Tak to od nás vlastně očekávalo i původně Warhorse, ale my jsme se rozhodli skočit z výšky a udělat prostě úplně diametrálně odlišnou velikost té hry a projektu. Následně, když už jsme to teda začali dělat, tak přišla druhá disciplína, a to je vrch křišťálovou koulí.
A tam jsme se snažili jako skutečně si říct, teda, jak to bude úplně skvěle a naplánovat si tu jako zářnou budoucnost a zároveň si říct, jak, teda, jak tu hru uděláme. Potom, když už jsme měli tu hru v nějakém stavu a blížila se ta kampaň, tak přišla třetí disciplína. A tam, kdy jako těm lidem řeknete, co všechno uděláte do budoucna, jako, což je taky takový jako odhad, tak ta třetí disciplína je střelba od pasu. A tam je fakt, jako, musíte vymyslet, co těm lidem řeknete a co jste schopni splnit. A protože jste na začátku toho vývoje, tak je to jako fakt dost náročný, ale nějak to jako udělat vlastně musíte, protože jinak tu kampaň nikdy neposkládáte dohromady. A potom přijde pricing, tomu říkám, to byla ta čtvrtá disciplína, to je ekonomická paralympiáda. A to je jako taky, teď jsem přeskočil podle mě jednu z těch disciplín, ale ekonomická paralympiáda je taky perfektní, to je právě až ta fáze teda potom, kdy ta kampaň skončí a všechny ty modely, které jste si namodelovali, tak oni vám nějak vyjdou. A když jsme se dívali v průběhu té kampaně na Kingdom, kam, na to, kam, že jsme fakt počítali, jestli nejsme schopni si ty peníze vzít, tak, abychom to dodělali a zároveň, jak bychom to vlastně jako mohli tak potočit tak, aby jsme třeba tam mohli odříznout nějaké části, které byly super drahé, jako třeba miniatury jsou samozřejmě jedna z těch nejdražších částí, nejenom kvůli sculptingu, ale primárně kvůli moldingu, potom ve výrobě, prostě to jsou jako rakety, který to stojí. A stejně jako na konci prostě zjistíte, že potom, jako když ta kampaň skončí, a jakákoliv kampaň, to nebo Kingdom Come, to je úplně po každé kampani, dojdete do té fáze, kdy to začnete realizovat, třeba lidem posílat shipping, perfektní část jako života, kterou strávíte jako s crowdfundingovými kampaněmi, tak se vám to tam taky jako začne úplně rozpadat a tam zjistíte, jak je to úplně špatně. Takže ta ekonomická paralympiáda jako je taková poslední fáze. Teď nevím, kterou část jsem přeskočil. Nicméně to, co jsem tím chtěl říct primárně je, že crowdfundingový celý jako business model je extrémně postavený jakoby na nějakým kvalifikovaným odhadu, který se strašně blbě, jako to se musíte rozhodnout, to prostě není způsob, jakým se dopracovat k tomu, abyste věděli, že se to takhle stane. A čím z těch kampaní máme za sebou, tím víc jsme si byli jistí, že tady tuhle tu kampaň jako máme vlastně dopočítanou dobře, ale vlezli jsme do období, který nám nepřálo z žádné strany a samozřejmě i my jsme udělali spoustu chyb, které bychom teďka asi neudělali. A to je příběh až do teď. A teď v tuhle chvíli v úterý vlastně budeme spouštět kampaň na reprint, takže pokud by vám chyběla nějaká hra od nás nebo nemáte ještě žádnou hru od nás, tak vám moc rád doporučím koupit si hru Projekt L, protože ta je hotová, funkční, oskoušená, už se na ní nebude nic zásadního vyvíjet, má novou expanzi, která je malá a tím pádem tam nás nečeká úplně nějaké velké překvapení, ale to říkám vždycky. Tak pokud budete mít nějaké otázky, tak vám je určitě strašně rád. Díky za přednášku. Já chápu, že pro vás je ta aplikace poměrně zásadní, ale neuvažovali jste o tom, že vzhledem k tomu, že ta apka vlastně do jistý míry nahrazuje PJ, že byste prostě jenom repurposovali pravidla, které jste vymysleli a udělali framework pro v podstatě jenom D&Dčko zasazený do KCDčka s těma třeba vašima unikátníma pravidlama, které jste si stihli vymyslet? Nad tím jsme nikdy úplně nepřemýšleli. Přemýšleli jsme nad tím spíš uvolnit tu aplikaci potom ven s tím, že by s ní mohla pracovat komunita. S tím jsme samozřejmě jako chtěli počítat, nebo chtěli jsme to dotáhnout do téhle té fáze, aby to byl tool, který by mohli používat ostatní, vlastně zlepšovali ho s náma. Ale že bychom úplně uvolnili jako vysloveně ty mechaniky jako do toho, aby to mohli jako D&Dčkaři nasadit v podstatě do toho, nad tím jsme konkrétně nepřemýšleli. No. Pokud vím, tak minimálně nějaký D&Dčkový pravidla jsou vyloženě roadbooky, které se jako prodávají, že dá se něco na těch miniaturách nebo prostě na těch fyzických blbostech okolo, ale vlastně nemuseli byste vyvíjet tu aplikaci a do jistý míry ani ty questy, že byste třeba jenom napsali pár těch příběhových rynek nebo spíš obecnější nástřely, abyste ta komunita potom... To jo, ale to je úplně stejný problém jako u toho D&D, jako to je téměř nemonetizovatelný, jako z toho prostě, jako určitě to jde, ale
postavit na tom nějaký jako business model, který by dával smysl. Já si myslím, že je téměř jako nerealizovatelný. Samozřejmě teďka jako to vzít a teda aspoň takhle prodat, takhle jsme nad tím nepřemýšleli, ale dělat to skutečně proto, abychom s tím pracovali jako s monetizací toho projektu, tak to si myslím, že by to někde jde, jako to se taky blbě monetizuje, taky nevydělávají úplně. Tak no, kvůli tomu jsme se nad tím asi možná ani nezamysleli. Když někdo další, jestli má otázku, se prosím přihlásí, přestanu mikrofon. A pokud náhodou ne, tak to taky samozřejmě zvládneme, protože tím pádem budeme moc ukončit tady tuhle tu cestu z pekla do díry, která byla, ale myslím, velmi poučná. Ale Marku, díky moc. Není zač.